Dobrý den. Dobrý den. Čau. Ty jsi to tak zaprašené? Stojí to ve 100 dole, nejezdím s tím, chápeš? To je víkendovka, čistě jen na víkendu. To jste moc hodný, že jsi s tím vyjel. No já bych to nebral, kdybych to fakt nechtěl. Jako a tam jsou jiné? Tam ne, na inzerátu jsou všechny stejné. Já je mám, já jsem chytl defekt. Dva. A nedriftoval jste s tím autem nikdy, já to nechci driftáka, já chci, chci ne, to dělat pěkně. Ne, to je na víkendy prostě. A to opravdu nesedí, tam bylo o 100 000 víc kilometrů. No tak a kolik tam chceš? Vyřekni číslo a s tím odjedeš prostě, to není problém. A jste tu kouřil, to je propalené, to se dotýká. Já jsem nekuřák, takže... Chápu, já taky. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čau, vítám tě u nového videa. Takže dneska jsem tu sám opět jako vždycky, protože Lukáš tady není. A už jsem začal tak trošku, samozřejmě kapr taky přijel pozdě jako vždycky. Jenom já to chodím vždycky na čas. Takže se pustíme do toho Rocket Bunny na Z-ku. A to narazilo? Chceme řezat. Jo, tak ty jsi sám? No, jsem tu sám. Jo, ty jediný chodíš na čas. Co ty boty v 10 ráno před dvažma? No, druhé, ne? Tak jo, jdu na to. Co vpisujem? Káš. Tady je samozřejmě dobrý. Tady ještě ne, kamo. Tady to ještě chce, fest. Fest? Tak počkej, hlavně kamo. No, pojď, ukáž. Kolik? Tu. Tu? Tu tak, no. Yes. Tak. Já si dám ještě tu. Jo, uděj si risku. Tak, jo? No, tak, no. Tak jedem. 2000 years later. Kámo, stačí to už? Hej, tak to zkusím. Zkus, já už nemůžu, ale druhou stranu si děláš sám. Prdela. To už, kámo, už musím. Hej, dobré. Jo? Tak víš, jak jsem to... vidím, že se zapotil. No, vidíš, jak jsem to udělal, druhou stranu si děláš sám. Jo, jo. No to udrží v tom driftu, ne? Není problém. Jde se do akce. Jo. Používají se samořezky. Když jste se ptali, proč tam dávám samořezku, tak je to proto, že si to první těma samořezkama chytnu. Potom tam dám zavitovou vložku. Tady prostě nebudou úplně líp suvatí 100%. Můžu já? Co tam? Ne. Do prdě, co odtlačit pásku neděle, ale tam moc toho nemám v té hlavě. Ty to netočíš? Točím. Máš štěstí. Já jako si myslel, že půl roky Jak jsem se natáhl, tak to bylo ještě víc, vole. Ukaž to, jak ti to, jak ti to. Ne, jdi do... Tak. Ty koberec. No mě svetr. Boots brown on my when I pop out like a light. Polish, briefcase no wallet. Just blew a bag like Scotsman, killed that. In the AM going real fast. Jak to se stalo?
to zelený. Každopádně... Jde jsi nějaké intro? No. Jo. Tak jo, nebo ne? Ne, ne. Čus! Čau! Vítám tě u nového videa. Podle názvu si mohl poznat, že se děje to, co se děje. A jdeme dneska řezat Z-ko. Respektive, už se začalo. Já jsem musel jezdit po zkuskách a po nějakých věcech. Ale už jsem tady. A jdeme se do toho všichni vrhnout. Takže Z-ko bude mít kila minus. Jak jste si mohli všimnout, tak... Z-ko dostalo takový po facelift trošku a spousta lidí i psalo, že dostalo hroznou bídu. Dostalo, mě to mrzí, ale všechny komponenty mám nové. Mám oboje dveře, jedny žon tady nachystané, pro druhé večer jedeme k Peťovi Matušíkovi. Čuřil nám vytáhl celý ten probořený bok, tady do mě nahučel na Vyškově a ještě někdo. Jo, Jožan do mě nahučel. Tak je to spravené tak, že to pod tím lemem samozřejmě budeme zezat pryč a tady je to opravené, takže už to nebudeme ničit. A čekáme ještě na laminátové výko, které má přijít. To bude úplně ještě váha dolů, tak to má nějakých 45 kg cca, dostaneme se na nějakých 5. Takže docela dost to auto odlehčíme. Ještě si v tomhle díle zvážíme, protože jsme vyřezali celý vnitřek, já jsem to nikam nedával, takže to ukážem a tenhle díl bude plný změn. Takže zvážíme to, co se všechno z toho vyškubalo a co se z toho vyřezalo, dáme tady záběr, jak jsme to řezali. Takže právě teď započalo rozřezávání Z-ka. Nejdřív zevnitř a potom zvenku. Lukáš musel odjet, ale my jsme se toho teda nebali. A Haník vzal pilu, vrtačku, brusku, prostě všechno, co jsme našli. My nemáme světlo, že? Ale žádné. Je mobil. Tak posviť. A... trochu jsme to jako vypreparovali, kámo, to fakt vypadá jak teďkom čtyřmístné auto. Mhm. Takže budou zadní sedačky. Budou zadní sedačky a dětské sedačky hlavně. Lukáš vám to neřekl ještě, ale něco se chystá. Něco se kuje. No a já jsem se pustil teda do kufru a sundávám to odhlučnění, jo, jsem v polovině, streamujem to a streamy měl 2,5 hodiny a udělal jsem půlku. Reálně to prostě nejde, jako fakt hodně blbě. Ale to jako dneska, normálně Randolph nebyl ani na mobilu, takže to jako fakt dělá. Jako fakt dělám, protože mám tady stream a prostě u toho makám, jo, takže fakt se tomu věnuju na 100%. Zjistili jsme, že čističem to jde jako nejlíp, že to podsakneš, podzvedneš a jedeš. Je tu asi taková hromada z toho. Já fakt to pak chci zvažit, jak chci, ať to má aspoň 10 kg. Myslím, že mám 10 kg, bude na straně. Jo, bude. No a tady je Haníková práce. Jako vyřezal toho Haník dost, no. Na tom vlastně, já jsem ještě odlupával tady, protože to bylo na tom, aby jsme se tam dostali těm šroubkům. A tak dále, no, každopádně jako, myslím si, že tohle všecko, co jsme teď udělali, bude radikálně poznat. Jakože hodně, ale. Moc úplně. Ještě se dá to víko. Laminátové. Jakmile bude laminátové, tak ta prdel bude o tolik lehčí, že to bude neskutečné to auto. Věřím tomu teda, že by to mohlo i jako driftovat, no. Že by ty seminy 17 by to mohly polknout. No. Takže já mám taky malý updatík, ať to máte natočené jako vypadá to fakt jako dobře. Tohle se samozřejmě ještě oddělá, tady se to tak pěkně jako zadekluje celé, takže to bude prostě jako pěkné. No ale tady to nesundávám, kamo. Nesundávám. Ne, tady to kašlu. To je před napravu, to mě nezajímá. Ne, to nepůjde, já to nebudu dělat. Vůbec. A jo, ne. To je další 2 dny, vole. To jako nikdo nezaplatí. Právě, kámo, kolik si beru na hodinu. No už teď je Lukáš minusu, kámo. No nic, my jdeme dál makat. Takže dáme zase update. My jsme tady jako docela dost pokročili. jasný, no. Proč to sundalo celé? Skrz ty kabely. Ještě budeme vyndávat potom. Jo, to ještě na hudbu, že? Mhm. Takže ještě kabely přivítané, oni jsou vlastně všude úplně, no. A jako cool, jako fakt, jako musím říct, že tato jakoby hudba byla udělána fakt jako dobře, kámo. Jo, tohle jo. Fakt jsi jako, že to nebylo tak, že bychom natáhnout ty kabely prostě všude možně a všecko jako vidíš, že i tu to bylo odlučněné prostě pod tím.
Což mi přijde strašně cool, jako. Strašně. Akorát, jako... Pro naše účely, no. No a... Jo, ale jinak to muselo hrát jako pěkně. My jsme to ani neměli puštěný nikdy nějak pořádně, že? Ne, no. Možná škoda. No a vzadu to vypadá... Takhle. Čističové jezírko. No, to už je čistič, takže teď to nekouříme. Ale... Už zbývá jenom tohle. Jako říkám už, ale tohle zabralo třeba jako 4,5 hodiny. Jako... Je to masakr, no. No, každopádně jako... vytáhli jsme toho dost, no. To zvědáme, kolik to bude vážit, ty kokosy. A tak ještě to není, že jo? Ještě musíme to a pak se to všechno zvážit. Dáme to teď na hromadu a pak to zvážíme. Máme tady první fázi vážení. Mám vyřezaný ten vnitřek a vezu ho teďka do sběrného dvora, takže uvidíme, kolik to je. A potom budeme zvážit ještě ty plasty a ty věci, co jsme z toho všechny vyškubali. Takže jsem zvědav, kolik je jenom ten čistě vnitřek, který jsme řízli. Tak chvíli se to rozvíme. Tak, tohle všechno jsou lemy a vyřezaný vnitřek, tohle rendiové odečteme. Říkám, si myslím, že to má tak 4 kg, 5 kg, něco takového. Tady to ještě odečtem a já to tam naházet. Tak, že jsem velice mile překvapen. Bez toho rendiového kufru to má 26 kg. Když budeme počítat, že rendiův ten má 4 kg, což si myslím, že je tak reálné, tak to bylo 30 kg, co jsme vyřezali jenom lemy a bajdali jsme na polňači, jsme na hlavní cestě, takže proto jedu. Jenom lemy a vnitřek, ty repráky a všechny ty plechy tam okolo je 26 kg. To je cool, to je cool. Do toho tam máme spoustu věcí, které z toho ještě vytahujeme teďka. Takže já si myslím, že se dostaneme na takových 60-70 kilo, co z toho vyškubem teďka. Takže když to všechno přičtem, tak už to bude dost kilo. A je to znát na zetku, brutálně. A to ještě 45 kilovou zátěž jednu dáme pryč. 85. Ale pak ještě odečteme tu krabici samozřejmě. 103. 18 kilo je jenom tady v té krabici. Jsou tu koberečky, plechy, CD-romka, zesák. Nějaké motorky, repráky, takže to je docela dost. 18 kilo a musíme ještě odečíst teďka tu bednu zpátky. 2,3 kilo. 15,7 kilo, to je teďka. Pokračujeme dál. No, že tam vyšla prš důlek. Ne, kamo, ona prostě se spouští, jak chce. 95, ty vole, to je dost. Co? 95, 8 kilo teďko. 95,3. 8,5 kilo. Jenom v plastech a kastlíku a ničem jinom. 91,3. Pamatuji si to? 91,3. 7 kilo dalších. Takže jenom plasty, kastlíky, zesák, repráky, plus to, co jsme odváželi do sběru. Takže proto teďka se čte, protože si nepamatuju, kolik to bylo. Kolik to bylo v tom sběru? Dost, že? Tam to bylo... To nevím, kolik měl. To bylo teďkom záběr zpátky, takže ono se to spočítá, všechno to tady uvidíte. Tak. Takže tady tohle, co jsme teďkom zvažili, je taky okolo 20 kilo. Jinak já už jsem Zetko testoval, i když to, že my to dotáčíme zpětně. Já jsem Zetko testoval a fakt je to znatá váha. Já jsem se kdysi bavil s jedním slovenským jezdcem, který právě driftuje se Zetkem. A bavil jsem se s ním prostě o koních a o turbech a o kompresorech. A on říkal, chceš koně do Zetka? Všechno z toho vyháš prostě a to auto nepoznáš. A fakt to tak je. A potom přijde ještě upgrade číslo 2 a to bude celé tohle víko. A vlastně budeme teďka řezat obrovský kus auta pryč, takže já jsem na to sám zvědavý. Pokud se divíš, že rozřezáváme Zetko, tak je to proto, že to byl vždycky můj sen. Tak i vznikla moje vášeň k Zetku, když jsem na YouTube našel Rocketbunny 350Z s obrovským monstrozním křídlem, které tam nejspíš možná budem dávat. Bude tady ocet takhle z nárazníku nahoru. A rozhodně si to prostě uděláme. A bude to dobré, já se na to těším. Samozřejmě jsem na to sám zvědavý, jsem zvědavý, jak velké podložky tam budu muset dát. Ale těším se na to. Takže jdem to řezat.
jakž takž, no. Jako v rámci budžetu a možností. No. Si myslím, že to je v pohodě. Tady se to ubrousí ještě trošku. No. Abyste chápali, my to teďka napasujem na hrubo a potom se to stejně musí celé dopracovat. Budem tady dávat takovou speciální gumku. Máme ji někde? Jo, ale... Ne. Asi se nedostaneš. Gumka je momentálně velmi indisponována a nemůže s námi hovořit. Je tam úplně zajebaná, kam. Tady to chytní. Jo, tam je teda... Jako ono je halus, že ono to stejně i tak fituje docela dost, ten lem. Je tam ta gumka jako nebude až tak potřeba. Jo, tam pandemu je to tak. Jako originál Rocket Bunny je z ABS plastu, ale vlastně má ho Lukas Black na Z-ku. A upřímně jako on za to dával přes kilo, což je jako dost. A že by to jako nějak brutálně fitovalo, se říct jako nedá, takže... To není originál Rocket Bunny. Tady to? No. Jo, to je originál ostravský Rocket Bunny. Prostě to lamino... Tím jak se leskne to lamino, tak je to fakt problém. No prostě je to nachylné, já jsem udělal to, že ty bodykity máme... Čtyři? Čtyři jsou ty bodykity, že? Myslím, že čtyři bodykity a dvoje lemy ještě navíc. Protože díky Pavla Hudečka jsme si to mohli vyrobit tady u kamaráda, se kterým budeme dělat teďka bodykity na e-shop. Tím, že ty formy nebyly úplně 100% dokonalé, tak samozřejmě to není úplně tip-top, ale je to těma formama. Když se budeme pát teďka na 46 pandem, co chystáme, jak to došroubuju, tak tam to všecko úplně krásně fitovalo. Nádrž se dělá, jak měla. Není to úplně klasické jako tvrdé lamino, ale je to takové dost pružné, jak tam taková tkanina, jak kdyby. A mělo by to dost vydržet, tak uvidíme. Jako teď se to fakt brutálně zpevnilo. Jako předtím to bylo jak guma a teď se to ani nehne. Však kde je ten druhý lem? Ono je víc typu lamina, buď máš takové úplně jako pevné, že se to spíš jako tříští. A tady tohle je prostě fakt pružné. No a dáš do toho pár šroubku a je to jak kámen. Je to pevnější od toho. Uvidíme, jestli budeme dávat ten zadek, já bych to chtěl, ale budeme se ten náhodný vyřešit. Je to mazec, to se fakt zpevnilo. Mělo by to mít vlastnosti takové, že to trošku uhne, ale samozřejmě při kontaktu už to neuhne nikam. Jsme o tom netočili video, protože to jde do drift školy, takže budeme mít ve drift škole Pandem 46. Na Bibi. A tady můžeš vidět, že to všechno úplně krásně fitovalo, my jsme do toho nemuseli řezat, nic upravovat. Ta forma je dokonalá, takže to prostě se dělo pěkně. Takže tahle 46 ještě dostane ducktail, dostane polakovat ty lemy, dostane polakovat ducktail, dveře a bude se sněcit do drift školy. Je tam 2.8 a jede to jak dement, to bude styl jak svině. To taky bude červené nebo černé? Co? Drift škola bude mít černé auta. Nebo Z-ko? Ne, toto. Budou černé, i tohle bude černé vlastně. Leniště, které budeme používat, je černé. A i moje se bude používat. Obtáhnu ten lem tady a prostě uberu tam 5 cm na každém tom. No, možná bych to tak udělal, no. Já strčím ruku, ale ten fix nezohnu, abych to tam... Já jsem uvažoval, že ho spiluju, víš? A pak... Pokud to všichni chápete správně, tak toto je přímka řezu. Že potom to řízneme. Tak to dej 100% ještě víc, já ti nechci radit. Ale ty kola budou až tady a tohle je málo. A ty jsi tu nebyl, že teď? Ne. No tak vidíš. To je. Nic, vole. Označil jsem si tady nejvyšší bod, tady co kam jsem dosáhl a dám to do středu. Já si myslím, že stejně bude maximálně. Ne, myslím si, že to bude málo, kámo. Myslím, že jo? No. Já se to tež tak, že aj na to... Já to budu dál chápeš, já to budu zase někde až tady, kámo. Jako žucháš, more. Špejské vančungu. Habibi. Ty jsi mi sebral tu vrtačku? Ne. Aha. To jsi neřekne, vnímáš? No. Hej. Já na to době se začal chodit do fitka, takže se s ním nedá vydržet. Jo, tak vidíš, nemám úplně triko. Hele, do kterého chodíš, já začnu chodit s tebou. No a s tebou chodit nebudu, vole. Dívej se, jak vypadáš. Hej, kamo, on si fest drzí poslední dobu. Kamo, tak
to teď lituju, že jsem jim pomáhal vystěhovat jeho pokoje, ty vole. Dívej se, jak vypadáš. Blousy, man, I've been high, I saw a guy who the dopest, hopeless, what I used to be, now I'm moving back to that potent pressure, if love is a drug, I need extra, I don't look to people, look to the one who poured and don't even measure, killing beats, give me pleasure, please call the medic, this beat came to me on a stretcher, in the lab, I step to the mic and feel like I'm Dexter, další den a Zetko pomalu začíná chytat takovou tu první vlnu toho, že už to tam začíná být napasované. Předek už máme jakž tak spasovaný. Nakonec jsme vymysleli, jak na 92, že tady bude plíšek, který to propojí, aby to celé zpevnil. Ještě tam to bude muset trošku dofitovat. A samozřejmě tady je spousta kosmetických věcí, které budeme ladit. A to budeme ladit v dalším díle, protože by tohle video jinak mělo hodinu a to nechceme. Předek už je spasovaný. Vypadá to brutálně. Já mám nejradši tady u nás na garáži tenhle pohled. Když si sedneš, tak a podívej se. A vidíš, že je to dobré. Pojď, pojď kupříku, kapříku, já ti předívám kameru a ukážu to tady z mého pohledu. Jo, je to dobré. Samozřejmě kola jsou ještě zalezlé, to všecko budeme řešit. Ale teď se vrhneme na tu zadní část a jdeme ji vyřezat. Mezi tím, co my tady řežeme, tak Han dělá tu nejpodstatnější věc. A to je to, že mění dveře. Protože jsem s ním dal trošku banán. A co to je tak? Jo, je to nějaký výka. Jo, ten pozor, to je úplně předělávané. Zjistili jsme, že ty dveře jsou celé vykládané zase tou protihukovou folií. Kila navíc, to se nám nelíbí. A právě proto to děláme, ty dveře byly úplně v pohodě, ale prostě bylo to vylepený a ty dveře byly, ty dveře byly úplně cajt a prostě jsme se rozhodli, že jenom kvůli těm výlepům dáme úplně nové. Jo, chápu, každé dveře měly minimálně kilo navíc, to je prdeli prostě. Přesně tak a to konstruktéři z Japonska nedovolí. Dost podstatná věc. Zatím, protože o víkendu jedeme na Libros, že? Přesně. O víkendu jedeme na Libros, takže na Libros se to nechá takhle, ale v dalším díle, což znamená po Librosu, budeme natáčet ještě další video, jak to celé dopasováváme a doděláváme všechny detaily a hlavně tady budeme dávat ty ochranné plechy, které vlastně povedou až tady do toho lemu. Je to hrozně důležité, protože když to kolo, třeba my jezdíme polské protektory, že? Takže když se ta část toho kola odlepí a začala by se točit tím kolem, tak to prostě ten celý blatník nebo celý ten lem úplně roztrhá a to nechceme. Takže největší obrana toho je tam dát ten ochranný plech, aby to vydrželo co nejdýl. Tak je to dobré ty kola vepřed, ten fitment. Teď mi fakt ta výška prostě toho auta i ten fitment mi úplně vyhovuje. Protože mě to baví, no. Je to fakt dobré. Jinak jsme se s Hanem bavili, že na Libros teďka nebudem dělat ten zadek, tady tu ploutev a k tomu ty dva difuzory, protože ten narazník musíme sehnat druhý. První, co jsem narazil na internetu, tak to 7000, což se mi úplně nelíbí. Takže kdyby někdo náhodou měl narazník, tak dejte vědět. A teďka na Libros ho nejspíš. Hano chce vyřezat jenom takhle. A já bych ho řízl na Peťu Matušíka odsaď. Úplně kompletně celý až tam. Uvidíme. Ale to bude teďka jenom provizorně na Libros a musíme sehnat druhý, dopasovat tam ty ploutve. To vypadá jako z kosatky. Takže ještě se máme na co těšit. Tak jo, máme hotovo,
nemáme teda úplně hotovo, ale tenhle díl je úplně u konce, protože to chceme rozfázovat na víc kratších dílů, ať to není všechno jako výklid. A vidíme se u dalšího videa, ve kterém krom spasování bodykitu budeme montovat tuhle věc. Já ti ještě ukážu. Ukáže mi, Hane? To jo, tak stůj tady, tady. Mám to ukázat? Jo, tak jo. Objednali jsme totiž na Zetko, protože u Zetka je docela problém s lidama, samozřejmě teď tam máme takové kostky na podložky a funguje to dobře, ale naši větu, když už, tak už, určitě už všichni znáte a víte, že tak funguje i u vás, u projektu, tak jsme se rozhodli, že objednáme kompletně co na pravnici od IRPčka. Jsou k tomu i těhly, jsou k tomu ramena, je k tomu úplně všechno. Já to nám ještě ani pořádně vybalené, bude to fakt vybalovat ve videu. Tady je celá těhla. A rejdy by se měly zvětšit na 71 stupňů, což bude podle mě úplný masakr a to auto bude jít za roh. Takže v dalším díle budeme dodělat bodykit, budeme montovat celý tenhle set rejdový a chtěl bych poděkovat Race Shopu za to, že nám tuhle šílenost sehnali, protože nevím, jestli to vůbec prodává nikdo jiný než Race Shop. Neviděl jsem to nikde tady u nás a na Slovensku. Vůbec tady. Každopádně měl by to být úplný banger a porovnáme to i s Weisswabem, který má Peťa Matušík na Zetku. A ten má dokonce menší úhel toho otočení, takže uvidíme. Takže ještě jednou díky, že jsi díval na tohle video a vidíme se u dalšího dílu Rocket Bunny 350. Zatím čau! Ahoj!